Tak vás zdravím, milí diváci, u dnešního nového videa. V tomto videu se chci zaměřit ohledně jedné věci, kterou si možná říkáte a která vlastně vám nedá spát. Tak jsem si řekl, že v tomto videu vám na to odpovím. Vím, že někteří se mi z nás ptali, proč jsem to vlastně udělal, co mě k tomu vedlo, jaký to mělo smysl a podobně. Jinak takhle na začátek se trošku omlouvám, jestli například tady je trošku ozvěna, ale jsem na balkoně, tak bych tímto chtěl takhle vám říct, že se omlouvám. Jinak budu moc rád, když mě i podpoříte lajkem u tady tohoto videa, nebo i u jiných videí, také budu moc i rád, když mi semka hodíte a prdnete like, vlastně i odběr. A samozřejmě můžete i sdílet. A také budu i moc rád za nějakou malou finanční podporu, kdy je bylo tlačítko super, díky. Jo, to bylo něco krásné na úvod. Já si myslím, že už to nebudu ale vokecávat. Vy si užijte toto video. No a půjdeme se podívat na otázky, které vás asi určitě více zajímají. Jaké příjmení jsem si zvolil? Právě hned první otázka, kterou si někteří z vás většina pokladají, je jaké příjmení nebo jaké vlastně to příjmení jsem si zvolil. Tak už jsem to dával Instagram i na Facebook, že se vlastně měním příjmení na Wimmler a je to podle mě určitě dobrá volba. Tak odpovím na vaši otázku. Je to hlavně z toho důvodu, že vlastně moje máma se tak jmenuje příjmením a dokonce i strejda se tak jmenuje, i moji rodiny příslušníci se jmenují stejným příjmením, takže právě z toho důvodu jsem si zvolil toto příjmení a jo, asi bych k tomu neměl více co dodat. Co tě k tomu vedlo? Jinak, co se týče té vaší otázky, co mě jako k tomu vedlo, tak to už jsem z části řekl v té první otázce, tak možná bych k tomu mohl dodat, co mě vlastně k tomu vedlo, je i to, že s tím jsou docela i problémy s tím starým příjmením, když jsem například někdy něco chtěl vyřídit a když viděl, že mám jiný příjmení než moje máma, dokonce i mý sourozenci mají jiný příjmení, můj biologický otec má taky jiný příjmení, tak bylo z toho velké komplikace a tak jsem si řekl a rozhodl jsem se, že prostě to musíme změnit, že ty změny příjmení, aby tím pádem měl více a méně teda komplikací s tím letím, nějakým vyřizováním a podobně. A doufám, že to bude už lepší. Kam jsi to šel vyřídit? Možná další otázka, kterou si taky ty třeba říkáte, ale stydíte se například vidět, kde jsem se to vlastně všechno vyřizoval, tak to není žádný moc tajného. Byl jsem si to vlastně vyřídit u Míšově tady na Olomoucku. Je to situace 25 km severně, ale vybral jsem si tohleto město hlavně z toho důvodu, že tady je to moc překlněný, navíc už je zarezervovaný systém, takže bych neměl vlastně možnost si to vyřídit narychlo. A jednak další důvod je i ten, že tady je to klidnější, není tam moc lidí a dá se to vyřídit po 5 minut. Měl jsi v plánu si měnit jméno? Jinak další otázka je, jestli se například v plánu si tím měnit jméno, tak jméno, tak to si nechám, sice když jsme tak toho, když jsem se vlastně narodil, tak mé jméno mělo být úplně jiný, měl jsem se jmenovat Tomáš, ale tam to bylo trošku komplikovanější, takže vlastně jsem dostal jiné jméno, které samozřejmě mi v dnešní době nevadí, hlavně mi šlo o to příjmení a doufám, že s tímhle novým příjmením už celkově prostě všechno vyřizování a podobně bude mnohem lepší. Proč jsi měl příjmení Skřipec?
trval, tak nakonec mu Bobík přemluvil a vy vlastně vydali to Šimení Skřipec, což vlastně moje máma taky sice nesouhlasila, ale nakonec musela vlastně postoupit nebo ustoupit tu už tlaku, takže nakonec oba souhlasili a potom vlastně vydali to příjmení Skřipec, což potom toho strašně litovala a teďka vlastně díky tomu, že jsem postoupil tu změnu příjmení, tak si myslím, že to určitě bude lepší naopak, protože máme ráda. Já určitě taky. Takže to jsou asi takové ty nejvíce otázky, které si z vás kladete, jako pokud máte nějaké třeba jiné otázky na mě, tak určitě můžete napsat do komentáře, když tak příštím udělám asi nějaké třeba vaše otázky a odpovědi a odpovím vám na vaše dotazy, co vás zajímá. Myslím si, že by bylo takhle dobrý, když na to všechno kolem Verika, abychom byli stále více v kontaktu, mohli spolu více komunikovat a mluvit. Takže zase za mě něco takhle. Jinak budu moc rád, když se podíváte i na nový Gorbanc, který vyjde zítra v 20.00 a v neděli vás čeká nový týdenní blok. Takže to už ode mě všechno z tohoto balkónu a pro dalšího videjka. Ahoj.